Vítám tě u meditace na podporu míru. Pohodlně se usaď se vzpřímenou páteří a začni vnímat svůj dech. Vnímej svůj nádech, vnímej svůj výdech, vnímej, jak nádech a výdech proudí tvým tělem. A možná si všimneš, že spolu s tou pozorností k tvému dechu se tvůj nádech i výdech začíná prohlubovat. A tak si dovol svůj nádech udělat ještě hlubší. Současně i výdech, ať je ještě delší. A představuj si, jak spolu s nádechem nadechuješ svěžest a energii. Jak ten dech osvěžuje tvé tělo. Nádech. A s výdechem pouštíš, s výdechem vypouštíš, s výdechem uvolňuješ. Hluboký nádech. Hluboký výdech. A tak jako slyšíš u mě, dovol si, ať spolu s výdechem vychází i tvůj zvuk. Zapoj svůj hlas. A představ si, jak z tvého těla, z tvého systému, z tvé duše odchází vše, co potřebuješ odevzdat. Je to pročišťující výdech. Je to výdech, který tě odlehčuje, který odnáší vše, co tvůj systém zatěžovalo. S každým nádechem přichází další energie, další svěžest, další světlo do tvého těla. A s každým výdechem odchází zátěž, napětí, emoce, které tě svazují a nepodporují. To vše odevzdáváš spolu s výdechem. Nádech. Výdech. Nádech. A stále udržuješ hluboké nádechy a hluboké výdechy. A cítíš, jak spolu s tím povoluje tvé tělo. Uvolňuje se tvá hlava. Uvolňují se tvé vlasy, pokožka na lebce, tvé čelo, oblast kolem očí a oči. Uvolňují se tvé tváře, tvé čelisti, tvůj krk a šíje. Povolují tvá ramena, tvé paže, zápěstí. Uvolňují se i tvé dlaně a prsty na rukou. Stále zhluboka dýcháš. Uvolňuje se i tvá hruď, oblast srdce, bránice, bříško. Povoluje celá tvá pánev i boky. Uvolňují se všechny svaly kolem páteře. Uvolňují se všechny tvé vnitřní orgány. Zadeček. Stehna, kolena i lýtka. Uvolňuje se oblast kotníků, nártů, chodidel i prstů u nohou. Udržuješ hluboký nádech i hluboký výdech.
stále odevzdáváš s každým výdechem to, co tvůj systém zatěžuje, a s každým nádechem přijímáš čerstvou, svěží energii. S nádechem do tvého systému přichází světlo. A s výdechem odevzdáváš a vypouštíš to, co nepotřebuješ. A pak si představ, že slyšíš nádherný zvuk svěžího vodopádu. A představ si, jak stojíš pod tím vodopádem a skrápí tě jeho voda, která je měkká, svěží, zářivá a čistí tě zvenku i uvnitř. Stéká po tvém těle, po tvých vlasech, po tvé pokožce, ale současně odnáší i to, co můžeš už odevzdat. Odnáší napětí, obavy, úzkosti, strachy, vztek, cokoliv, co tvůj systém zatěžuje fyzicky a emočně. Odevzdáváš bolest. To vše odchází spolu s nádherným zářivým vodopádem. Ani nemusíš vědět, co všechno to je, co odevzdáváš, co odchází. Jenom cítíš, jak je ti lehčeji a lehčeji. Navracíš se k sobě. Vnímáš, jak spolu s tím, jak z tebe odchází ta zátěž, se vracíš k sobě, do svého středu, do své síly, k sobě sama. Pak ustává tok vodopádu nebo z něj odcházíš. Vnímáš, jak sedíš se vzpřímenou páteří. Vnímáš svůj dech. A cítíš, že teď jsi ve svém středu. Teď jsi ve své síle. Cítíš se v bezpečí? Cítíš, jak jsi chráněna či chráněný? A cítíš v sobě i kolem sebe lásku, její něhu, její jemnost, její sílu. A pak si představ, jak sedíš v kruhu bez počtu dalších lidí, kteří jsou spolu s tebou pročištění a v sobě ukotvení. Také sedí se vzpřímenou páteří. Jejich tělo i duše jsou zářivé a držíte se za ruce. Vnímáš, jak kruhem prochází živá síla a láska. Vnímáš tu obrovskou sílu daného propojení. Propojení bez počtu bytostí,
které jsou v sobě ukotvené, mají otevřená srdce. A sešli jste se tu proto, abyste tuto zářivou láskyplnou vibraci poslali do světa. Ten kruh, který je orámován tebou a bezpočtem bytostí, je obrovský. A vejde se do něj všechno, co je třeba. Je nekonečný, ale uzavřený. A ty si teď uprostřed toho kruhu můžeš představit zemi. Krásnou kulatou zemi a místa na zemi, která potřebují výživu a lásku. A spolu se všemi ostatními začneš ze svého srdce vysílat paprsek světla, který se dotýká země, který se dotýká všech oblastí, které potřebují uzdravit a rozsvítit do světla a lásky. To světlo z tvého srdce a ze srdce ostatních se dotýká mnoha území i mnoha bytostí. Dovol, ať proudí tam, kde ho je třeba. Můžeš si to představovat abstraktně jako zlatou záři, která je vedená do míst, která ji potřebují. A můžeš si to představovat i velmi konkrétně, jak ta záře proudí ke konkrétním lidem na konkrétní místa. A cítíš, jak pod tím proudem zlato-bílé záře láskyplného, vědomého světla se vše transformuje. To světlo se násobí a rozsvěcí místa, kde byla temnota a nevědomí. To světlo rozzařuje, léčí. Otevírá do lásky, síly a moudrosti. A ty můžeš vidět, jak se to světlo znovu a znovu násobí, jak se zesiluje, jak obaluje každou část planety Země. Jak rozsvěcí srdce mnoha dalších bytostí, jak rozsvěcí celá území. Představuješ si teď zemi, která je plná lidí, ukotvených v sobě, ve svém srdci a ve své moudrosti a v plném vědomí. Představuješ si zemi plnou harmonie, míru, spolupráce. Stále cítíš sílu kruhu, jehož jsi součástí, kde spolu s tebou tyto myšlenky a pocity udržuje a vysílá bezpočet dalších bytostí. Cítíš sílu vašeho propojení. A
rozhoduješ se, že toto světlo necháš proudit stále. Je to jako když otevřeš kohoutek s vodou a nezavřeš ho. A necháš stále téct. A spolu s tím dovoluješ, aby jeho záře přicházela na místa a zůstávala v místech, kde je to třeba. Ještě několik hlubokých vědomých nádechů a výdechů. Vnímáš, jak spolu s tím vysíláním světla i tvoje tělo září. Vnímáš, jak obrovské síly jsi součástí. Vnímáš sílu světla, sílu lásky, sílu moudrosti. A vnímáš také, jak je důležité tuto sílu aktivně udržovat, pečovat o ní. Přivolávat ji a kultivovat. Skrze své vědomí, skrze myšlenky, skrze prožitek, skrze zaměření pozornosti. A postupně necháváš rozpustit představu kruhu i země koule a současně víš, že ten kruh i země koupající se v zářivém světle lásky, ochrany a míru je zde stále. A ty teď vracíš pozornost k sobě, ke svému tělu. Stále za zavřenýma očima si vybavíš prostor, ve kterém se teď nacházíš. Vybavíš si stále za zavřenýma očima své tělo a co máš na sobě. Propojíš se v myšlenkách s tím hmotným světem, který tě právě obklopuje. Zachováváš si vzpřímenou páteř, uvolnění, čistotu, jasnost, otevřené srdce a prožitek klidu a míru, kterého jsi součástí a který tak podporuješ po celém světě. Pak se můžeš protáhnout a pomalinku otevřít oči, aby si se s prostorem, kde se nacházíš, propojila či propojil i vizuálně. Naše myšlenky, naše emoce, jsou prvotní impulzy pro naše city, pro naše činy. Naše myšlenky a emoce se šíří prostorem. A spolu s tím, jak už máš otevřené oči, vnímej, že dar tohoto prožitku je stále s tebou. A představ si teď, jak to, co v tobě vzkvetlo, rozrostlo se, zvědomilo, to dobré, to láskyplné, to zářivé, představ si, jak je to chráněno. Můžeš si kolem sebe představit ochranný obal, který propouští dovnitř jen dobro a po kterém sklouzne vše, co by bylo zátěží.
a ty vnímáš prostor bezpečí. Prostor ukotvení v sobě v bezpečí. Ať už to vnímáš nebo ne, jsi teď svítící pochodeň, která vnáší světlo, lásku a moudrost skrz svou přítomnost a záměr do prostoru kolem sebe, k dalším lidem, do dalších oblastí, v blízkosti i v dálce. A můžeš si představit s otevřenýma nebo zavřenýma očima. Na chvilku si je můžeš zavřít, pokud budeš potřebovat, nebo si nechat oči otevřené a představit si to i s otevřenýma očima. Představ si tu síť milionů a miliard lidí, kteří takto prožívají a vysílají spolu s tebou. Vnímej, jak tato síť má obrovskou sílu léčit, transformovat a vést cokoliv, na co zaměříme svou pozornost, do rozkvětu a lásky. A tak se staň. Thank you.